Tak, já nevidím na metr s tím tak. Ale to mám to, no asi přibližovat to nebudu, ne? Ne, nech to takhle, aby, Láďo už se tam dal. Ne. Já se tady radši chovám, ale myslím, že slow-mo by bylo lepší. Počkej, já zkusím, co mi to dělá s nočním. Slow-mo potřebuje víc světla. To je jako pomalá mou. Ládex, dáš mi tu mísu dolů, prosím jenom. Co se tam děje? Hele, budete svítit Ládexovi na cestu? Ládo, čekej. No, čekám. Vyjďte mi na cestu. Láďo? No? Zaspomínej na svoji hlášku. Ale to bude trvat. Kluci, vy máte z benzínu moc velký respekt. Respekt p... Počkej, neschoď mi ty... Nebylo to pěkný, jo? Tak... No, nohavice trochu ožel. Limu nechci, nebo co? Jo. Tak na to zaspomínej. Chloramin. Chloramin? Chloramin. My jsme na minovém poli. Na aminovém poli. Cože máš emboli? Maminové poli. Padla ti helma. No to je helma. Au. Už jsem dal. Dal. Kam to chceš dát koublíc? A dej si to pivo někam stranou, ať ho no ne, myslím tu helmu. Jo, to je tam ne. Ať tam vidím, někdo mi to je... Pozor, pozor! Já chci taky do boxe. Ty má, tady mám pivo. Piča. A co nebudou lízat všichni? Ale... To ne, to je hlavně ať nikoho nenapadne, tam pak chodí, když to nejebne. To poletí až do vejšek těch stromů, ne? Nevím. Už teď mě bolí můj absolutní sluch, který nemám. Až na vrchol, ty hor. Na ta třicá blízka. No mi divo, no píči. Já se fakt bojím, kluci. Vy jste kundy. A teď si řekl, že to nechytne a někdo tam bude muset jít, aby si já se taky bojím, hoši. Bojím. Proč dítě to přímo v plamene? Takhle to bylo i předtím, ne? Víte, ne? No. Ten počkáš přímo... to zasne, jdeš, tak tam někdo bude muset. Tohle napražím sem. To bych to tam nechal. Máte kotlík tady? A jdu si pro pivko. Protože mi do něj prší, kurva. Vzali jste kotlík nahoru. Hele, to je nekonečný pivo. Mě prší do mobilu. Budeš mít furt doplňovaný. Lodex, tady mám ty repráky. Tak si k tomu něco pustíme. Nemám bádu. Nevím, protože tohle kurva prostě nebo. Nikdo mi ho bral nahoru. Co? Tam tady, mezi těma stromama. Tak vědy. Počkej, jak jste tam dali? Tak hezký, no. Cože? No, to je všechno. To asi těžko. Ono se to nevystalo až dovnitř. Hele, nevyboulilo se jenom teďka to dno. Jo, jakože... Jo, to se vyboulilo dno. No, no počkej, to se ale tím... To se... Kurva! Co si děláš? Ten efekt teďka, to je mrda. Vypoď to, jak ještě. Na dlouhý čas to tam hoď. Tak jo. Yes.